Parní turbíny jsou náročné technologické celky. Při jejich kompletaci naši pracovníci používají technické výkresy, schémata, technologické postupy, což je časově náročné. Hledali jsme proto řešení, která práci usnadní. Výhodou našeho řešení špičková optika, a to, že řešení od začátku zaměřeno na průmyslové zákazníky. A to znamená, že chytré brýle jsou lehké, nepřekáží ve výhledu, mají výdrž baterie 8 hodin a jsou velice jednoduché na používání. Výhoda spolupráce se Siemens továrnou v Brně je jejich velká otevřenost inovačním projektům, velká podpora pilotního projektu od samého začátku a zájem po úspěšném otestování nasadit řešení do denního provozu v továrně. V rámci pilotního projektu jsme vytvořili návod na sestavení servoválce, který se stává ze dvou částí. V první části montážník vychystá součástky potřebné k sestavě, přitom brýle pomáhají s identifikací jejich podoby, jejich počtu a to, kde je najde. V druhé části pomocí animovaného průvodce, který krok za krokem popisuje celou montáž, vytvoří danou sestavu. S chytrými brýlemi jsem přišel do styku poprvé a velice mě příjemně překvapilo, že jsem dokázal servopohon sestavit sám. Na inovacích spolupracujeme s univerzitami, s inovačními centry a vlastně i díky blízkosti Konica Minolta inovačního centra máme možnost velmi operativně a rychle sdílet vzájemné nápady. A to, že tento přínos díky chytrým brýlím, které nám umožňují v podstatě optimalizovat a lépe testovat montáž, je toho důkazem. Giving shape to ideas. Konica Minolta.